Takže vás vítám u další hry a tentokrát je to Black Mesa. Můžete slyšet, že jsem trochu víc nachcípaný, protože mám nejspíš anginu. Ale nevím, co to je, ale je to naprd. Nevadí. Ale po několika letech konečně vyšel mod Black Mesa Source. Je to vlastně kompletní předělávka Half-Life 1 na Source Engine a jak můžete vidět, je to vážně, ale vážně epické. Nějaké lagísky trošku, nevadí? Doufám, že to zlepší. Můžete vidět, že je to úplně jiný, jako trošku předělaný prostředí, ale tady je třeba Barney. Jo, tohle je úplně to samý. Ale můžu říct, že jako docela epicky to vypadá zatím. Mod je ve vývoji vlastně od roku 2006, myslím. A vyšel teďkon 14. září, myslím, že v 9 hodin večer ho nějak uploadli na Game Hell, nebo Gamer Hell, tam odsud se jim to stahoval studentu. Takže se na to vrhnem a potom hledu natáčet Amalive, protože se mi to ještě stahuje a musím počkat, než se to stane. Můj net je takovej saxor, takže čekám, no. Tohle je takový delší intro, takže tady si jenom budem a povídat. Teď je loading. Já si vždycky vyberu nějakou náhodnou epizodu a k ní hodím facecam. K tomuhle to házet nebudu, tohle bude bez webky. Ale třeba k Emma Live v prvním dílu chci hodit facecam. No to už vy uvidíte, protože tohle uploadnu až jako druhý. A Emma Live bude první, pak bude Source, teda ten Black Mesa. Já se omlouvám, ale fakt jsem nachcípaný. Nevadí. Takže loading opět trvá dlouho. Já tady čekám, někdo mi tam psal k tomu obrázku na Facebook, co jsem dal, že Prey I'm Alive je podělaný port vlastně z Xboxu, ale když máte Xboxový kontroler, tak je to vlastně úplně na pohodu, protože já ho mám, takže si budem hrát, co to je tuto. Teda my tens. Inbound times, steam accuracy, Guren. Co je? Sector C test labs and control facilities. Jako vypadá to teda jako docela dost dobře jako. No spíš je to hodně epické. Vlastně ten mod vyhrál ve Steam Greenlight. To je vlastně takový to, že ten Steam bude na Steam, že ten mod bude na Steamu, takže se ho budete moct stáhnout i ze Steamu. A nevím, jak dlouho to bude, ale vyhrál to na Steam Greenlight a ještě tam vyhrál Project Zomboid a ještě nějaký hry. A už mám stahlej I'm Alive. Myslím, že v tomhle partu asi pojedeme jenom vlakem. Jak to tak vypadá? A jako, hej, tak tohle ale je fakt brutální. Máme G-Man někde. To jsem viděl u Robaze, já jsem koukal jenom na začátek. A tak to není G-Man. Jejule. Hej, tak to je mazec. No smoking, eating or drinking are permitted within the Black Mesa transit system. Vlastně oni předělali úplně celou hru, jo, fakt dubbing, všechno, prostě to namluvili znova. Zvuky, zbraně, modely, prostě úplně totálně předělaný, nenajdete tu žádný model z Half-Life 1, prostě takovej ten, že má málo polygonů a tak podobně, ale prostě fakt tu najdete brutální. Jako fakt kompletně celá hra předělaná a teď jsem si vzpomněl, že musím udělat 15 návrhů zítra do v pondělí do školy. A to mě sere. A koukám, že to dělali Švédi. Hej, tak to je brutální. Hej, úplně nostalgie teď. To si pamatuju z Half-Life 1. Pecka no, ale hej. To je brutální. To je mazec. Hej, kužel. Ten někde by měl pak být ten robot chodící, na to jsem docela zvědavý. Odevři to. Hej, to je úplně hnus, já kašlu. Tak nachcípaný. Já jsem nachcípaný, ale jsem oblečený jako úplně normálně, jo, takže jako pecka, ne?
Jo, ale to je fakt peckové úplně. Hodně promakaný. If event of fire, hammer to break glass. If event of fire used... Jo, aha. Tak co bude? Let's loading dlouhý? Nevím, o čem povídat, no teď. Protože jsem nějak jako na to nepřemýšlel, já jsem nevěděl, že tady budou loadingy. Nevadí. Jdeme. Tak se ji nakláním, ne, když běhám. Se taky líbí. Tam bylo i nějaký speciální nastavení fakt Black Mesa a mohli jste si tam vybrat nějaký auto aim a tak podobně. 1900 hours in the level 3 facility. The semifinals for high security personnel will be announced in a separate secure broadcast transmission. Remember, more lives than yours may depend on your fitness. Secure sector station require external security authorization. Hey, tak to je mazec. A friend or relative who would make a valuable addition to the Black Mesa team. Immediate for people who are disabled, pregnant, or less able to stay. Materials handling and low clearance security. Please contact Black Mesa personnel for further information. If you have an associate with a background in the areas of theoretical physics, biotechnology. Zatím to fakt vypadá úplně kompletně jinak, jo. Mazec. Ty, tak to je brutální úplně, hej. Nechápu normálně. Vypadá to, že první part fakt bude jenom intro. Tenhle příjezd a druhý part bude až střílení. Nebo něco, co tam je. Ani nevím, jak dlouho natáčím. Určitě musím natočit I'm Alive. Myslím, že teď nejsou videa, ale já fakt když škole nemám vůbec čas. Já přijíždím prostě kolem 5. hodiny 6. Takže... A když už tak jedu brzo, ale to pak ještě musím jít ven a tak podobně. Takže ještě mám nějaký úkoly a tak to. Takže vůbec nestíhám nic natáčet a takhle. Takže proto se omlouvám. Hej, brutál. No prasku. Tak ale to je brutální jako... Ah, už jsme přijeli. Sector C test labs and control facilities. Já jsem četl, že ta hra trvá do nějaký kapitoly a teď vůbec nevím jaký. Že to není jako kompletní Half-Life, jo, celý, ale myslím, že tři čtvrtě nebo jak tak, nebo to je celý, já nevím. Teď mě opravte do komentářů, jestli se pletu, protože já fakt teď nevím. Podle mě to není celý, já jsem něco četl, že to končí v jedné kapitole. Koukal jsem, že jich je tam, myslím, že 13 nebo 16. Nějak tak. Nevím, kolik jich je v normálním Half-Lifeku, ale podle mě tam není ten boss fight normálně, jako je u Half-Life 1, ten konečnej s takovým tím hajzlikem, jak tam lítá. Ale mohlo by to být dost brutální, ten boss fight, tak uvidíme, no. Já to vypnu, až se dostanu tam dovnitř. Doufám, že to jde savenout v menu. Že nemusím se dostat do určitého bodu a tam, aby se mi to savelo, to by bylo docela na prd. Morning, Mr. Freeman. Já se kouknu. Jo, save game. Looks like you're running late. Tak to je mazec, hej. You know, Barney's been pretty scarce around these parts. Guess his bar tab must have finally caught up with him. Tak to je pecka, hej. To je fakt úplně brutálně promakaný, ale... Tak
takhle by měl vypadat Half-Life, no my hej. Aw, man, you cut the ponytail. Sell out. Teď mě došlo, že možná uslyšíte ozvěnu. Což je dost špatný. Já to zkusím nějak... Ale podle mě byste neměli. Hey, Mr. Freeman. I had a bunch of messages for you, but we had a system crash about, I don't know, 20 minutes ago, and I'm still trying to find my files. Just one of those days, I guess. They were also having some problems down in the test chamber, too, but I think that's all straightened out. They told me to make sure you headed down there as soon as you got into your hazard suit. You'll just have to wait until after the test. Get away from there, Freeman. I'm expecting an important message. Gordon, don't touch that. Go use another computer. Gordon, this had better be important. I'm expecting a message any minute. Dobře, tak tady to ukončíme, já to tady savenu. Uvidím se u dalšího partu, já se s vámi loučím a čau.